David Poljak po prohře ve čtvrtfinále na turnaji Privat Banka Open 2017 z Bratislavy, kdy nestačil na domácího hráče Lukáše Kleina, podlehl mu ve dvou setech 3-6 a 4-6. Davide, jak jste dneska viděl ten zápas? No tak úplně to nebylo vydařené utkání z mojí strany. Soupeř dobře podával a držel mě pod tlakem. Do toho zápasu jste moc dobře nestoupil, měl jste vlastně hned 0-3, soupeř vás tam při prvním vašem podání breakl. Tak to není moc povedený začátek do čtvrtfinále. Není, já jsem tam tak smolně prohrál servis a pak se to se mnou táhlo. No. A pak už jsem jako dobře podával, ale s jedním breakem to bylo 3-6. No. Pamatujete si na tu druhou hru, co jsem třeba zahrál špatně, bylo to třeba i o podání nebo nějaké nevinucené chyby? Ne, tam to bylo takový, že jsme se táhli zhora výhoda nějak. Udělal jsem tam samozřejmě nějakou chybu, ale on zahrál i dobře, no, takže to bylo těžké. Mohl jsem možná lépe zapodávat, ale těžko říct, asi jo. No. V té první sadě jste se vlastně nepropracoval k ani jednomu breakballu. Soupeř fakt vlastně už ten první set v podstatě dopodával, bylo o tom jednom breaku. Tak cítil jste třeba nějakou šanci, že byste ještě tam mohla s tím výsledkem něco udělat? Jo, měl jsem 30-15 na jeho servisu, zahrál dobře, ale pak jsem měl na jeho servisu 30-0 a za 30-15 jsem měl prostě vyloženě míč na 40-15 a neudělal jsem ho, takže to je chyba. Co jste si říkal po té prohrané první sadě? Nic, že půjdu do druhého setu a budu bojovat tak, jak umím hrát a svoji hru hrát. Co se vám asi docela povedlo, vlastně měl jste hned 2-0 servis ještě s novými míči v tom gamu, ale za stavu 2-0 jste udělal dvě dvojchyby, vůbec vám tam nešel první servis. Tak kdybyste mohl nějak popsat ten úvod. No přesně tak, jako v prvním setu nedám ani hodného debla, tam začnu v druhém setu a dávám debly. Zbytečně mám 2-0 a breaknu ho, zahraju dobře první game, druhý game zahraju, těžce ho breaknu, prostě vydřený game dlouhej na 2-0 a dostanu nový míče, samozřejmě tady hodinu hrajeme s jinýma míčem a tohle znovu a prostě klasicky udělám dva debly, no, takže no, to se mi nestává teda často, že dám dva debly s novým míčem, ale často si ten servis se mi stane, že si neprohraju a prohraju se až s novým míčem a to by se nemělo stát. Super, vás pak vlastně breakl za stavu 3-3, tak tenhle game si pamatujete? Jo, to si pamatuju, tam jsem sice za minus breakballu dal ESO, pak jsem zahrál ještě nějak dobře, něco jsem to odvrátil, ale stejně jsem tam zakončil deblem, myslím, takže to bylo blbý, no. Soupeř se v závěru toho zápasu docela rozpodával oproti tomu prvnímu setu, kdy mu našel ten první servis, tak v té druhé sadě se o něho mohlo opřít, tak šlo to asi vidět i na té hře. Jako šlo, no, a tak on v prvním setu sice mu zas nepadal tolik první, ale když ho trefil, tak jsem ho nemohl vrátit jako a z druhého mě tež celkem tlačil a v druhém setu už jako jsem měl víc šancí na returnu. Tam jsem si to jako zkazil sám celkem, ten druhý set jsem mohl jako zahrát lépe. V zápase jste byl docela naštvaný na sebe, že děláte strašně zbytečné chyby, že u toho u sebe nejste zvyklí, tak čím si to vysvětlujete? Nevím, no udělal jsem dost lehkých chyb si myslím z forehandu, no, na který si normálně věřím. No a jako zahrál jsem třeba dobře dva gamy, ale pak ten klíčový game prostě třeba za těch 2-0, který jsem měl zahrát, tak jsem udělal lehké chyby a to se nemůže stát dobrým hráčem. No. Docela mi přišlo dneska, že jste se ale mohl opřít o backend, že spíš ten byl dneska silnější, tak viděl jste to podobně? Jo, jako backend byl celkem slušnej, no. Tam fakt říkám dneska zbytečně, protože včera jsem dělal klíčový body z forehandu a dneska prostě jsem tam pár lehkých, to není hodně míčů, ale je to prostě jakových 5 forehandů za zápas, které jsem neměl zkazit, ale je to moc, jako kdyby, no. Davide, jaké bude celkové hodnocení tady toho turnaje, když vlastně vezmete v potaz, že jste tady přijel do Bratislavy s bolavými zády, skoro jste se nemohl hýbat, teď tady odjíždíte po prohře ve čtvrtfinále, tak jaké bude hodnocení? No tak hlavně po té čtyře, co jsme odehráli, jak mě píchlo v těch zádech, tak jsem vůbec nechtěl nastoupit na první kolo, ale fyzio teda je tady výborný, hrozně mi pomohl a díky tomu jsem prostě další den hrál s mírnou bolestí a prakticky to druhý kolo a dneska jsem hrál na 100%, takže super. Asi po té nepovedené Trnavě je tohle hodně pozitivní turnaj? Je, no, tak tam jsem měl problém s rukou, jsem vylečil a tady říkám, tady se mi to zlepšovalo, dneska jsem hrál na 100%, takže teď v zápase jsem to vůbec necítil, až po zápase samozřejmě trošku, tak uvidíme, snad to bude dobré. Teď už vlastně končí ty české a slovenské futury, na druhou stranu příští týden na mistrovství republiky, tak už máte vymyšlený nějaký program? No, tak já jsem tam přihlášený, uvidím, jestli budu ready. Zdravotně dobře na tom, tak bych možná hrál. Davide, poslední otázka. Kdybyste měl zhodnotit hru Lukáše Kleina, mladý slovenský tenista nadějný, má kolem sebe zkušené hráče, kteří ho trénují, tak jak jste viděl jeho hru? Jo, hrál dneska moc dobře. Šlo vidět, že se rozehrál, že minulý týden byl ve finále, že asi třeba měsíc zpátky nehrál takhle, jak hraje teď, si myslím. Výborně podával, důležité chvíle hrál dobře, ale v druhém setu taky měl slabou chvíli, jak jsem mu breakl na 2-0 a zkazil jsem si to sám, takže
hratelné to bylo, ale má jako dobrý tým kolem sebe, kteří mu po zápase tady jdou srovnat údery, takhle jako promluví s ním, takže myslím si, že to má dobře našlápnuto. To hraje asi velkou roli, když tady vlastně na zápase má několik trenérů, kteří mu hned vlastně po zápase i během zápasu radí. To asi hodně přidá tomu hráči. No tak někdy to přidá, někdy ne samozřejmě, ale určitě do budoucna by mu to mělo pomoct. Davide, díky moc za rozhovor a na dalších turnajích a ve zbytku celé sezóny hodně štěstí. Díky moc.